Takže dobré odpoledne, vážení a milí, dovolte mi, abych vás nesrdečně přivítala na čtu knihy regionální autorky paní Dany Šimkové z Křenovic. Předloni jsme počtili její knihu Uvěznění a dnes se setkáváme u příležitosti křtu volného pokračování s názvem Útěk do Mombasy. Něco málo si řekneme o autorce. Paní Dana Šimková žije v Křenovicích u Slavkova. Studovala klasickou filologii na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Literární činnosti se věnuje už od dětství. Vyzkoušela poezii, prózu i drama. Již několik let je šéfeditorkou portálu Opera Dream, věnujícího se opeře, baletu a klasické hudbě. Zabývá se také historií potopení Titaniku. Její povídka Poslední mince, vyprávějící o humanitární pomoci v Somálsku, se v literární soutěži Hledá se autor bestselleru 2014 umístila na 6. místě z původních 429 povídek. V současné době píše povídky s tematikou z afrického prostředí a nedávno vyšlo právě pokračování knihy Uvěznění s názvem Útěk do Mombasy. To by bylo tak stručně o autorce a už bych jí předala slovo. Já si stoupnu, protože já jsem zvykla stát na přednáškách. Děkuji za přivítání v knihovně. Jsem ráda, že se sem opět vracím po roce, ale to nevadí. Po roce. Tentokrát s novou knížkou Útěk do Mombasy. Možná někteří z vás jste někdy viděli nebo četli knihu Uvěznění. Její příběh byl o tom, jak skupina lidí vstoupila do jeskyně, jak měli velmi obtížnou cestu a hodně brzy zjistili, že se nemohou živí a zdraví dostat ven. A v průběhu té knížky se záchranáři snažili dostat z jeskyně ven. Sledujeme postup této skupiny, jak se mění chování jednotlivých členů a tak dále. Na tuto knížku navazuje volně kniha Útěk do Mombasy, tím, že záchranáři v prvním díle přišli o jednoho svého kolegu. Většina z nich u toho byla, když se vážně zranil a stále se s tím velmi těžce vyrovnávají. A právě nedávno zjistili, že životním snem tohoto záchranáře bylo vystoupit na Kilimandžáro. A tak šéf záchranářů se rozhodne, že pošle skupinu několika záchranářů, aby odjeli do Afriky a na to Kilimandžáro vylezli místo toho svého kolegy, jako vzpomínku právě na to, co všechno dělal a jaký to byl člověk. V druhém díle tedy vás pozvu na výlet do Afriky, kromě původního Švýcarska, odcestujeme do Tanzánie, projdeme všechny možné národní parky, ty nejslavnější, jako je Serengeti, podíváme se do kráteru Ngorongoro, vystoupíme na sopky Mount Meru, Oldoini Olengai a hlavně na Kilimandžáro. A z Tanzánie potom odcestujeme do Keni, protože já jako spisovatelka mám velmi ráda spisovatelku Karen Blixenovou, tak jsem nemohla nenavštívit dům, ve kterém ona žila, který stojí v Nairobi. A protože se zajímám o to, co se děje v současné době v Africe, tak vím, že politická situace a bezpečnostní situace tam zrovna není nejlepší. A tak jsem do Nairobi dala událost teroristický útok na letiště. A hlavní hrdinové, kteří zůstanou právě v tom Nairobi, se potom snaží dostat na jiné mezinárodní letiště v Keni, které je v Mombase, a proto se kniha jmenuje Útěk do Mombasy. Součástí této knihy, tohoto příběhu, je povídka Poslední mince. To je ta, která v soutěži se dostala na 6. místo. A její příběh je trošku jinačí. Jedinkrát v životě jsem absolvovala kurz psaní, který mi moc nepomohl, ale rozhodně na něj nezapomenu, protože pan přednášející před nás položil fotografie afrických dětí, které poprvé v životě viděli bělocha. Ten běloch tam byl na nějaké inspekci se podívat, protože tam postavili školu pro Afriku, tak se byli podívat, jak to tam funguje. A ty děti, tam bylo asi 200 dětí, od malých po větší,
A každé reagovala na to setkání s tím bělochem jinak. Některé se bály, takže byly seběhlé v hloučku, některé byly odvážné, tak běželi k němu a sahali na něho a některé tam byly uprostřed a tak nevěděli, jestli se mají bát nebo jestli mají mít radost. A my jsme dostali za úkol vybrat si jedno z těch dětí a popsat pocity tady tohoto dítěte. Co tak asi si může malý dítě myslet, když vidí poprvé bělocha. A já jsem napsala krátký dopis jakoby toho chlapce tomu bělochovi nebo zamyšlení tohoto chlapce, který byl velmi šťastný, že vidí poprvé toho bělocha, který je vzdělaný, který cestuje, který to už hodně dokázal a kterého by právě tady tento chlapec chtěl mít jako vzor. A mně se ten příběh velmi zalíbil, nebo to, co jsem napsala, a říkala jsem si, že o tomto chlapci bych jednou chtěla napsat román. On tam totiž v té skupině stál, on měl zavřený oči, díval se přímo nebo stál přímo proti fotografovi, stál se zavřenýma očima a úplně mu měl otevřenou pusu a usmíval se. A úplně mu zářily ty zuby, jako úplně jaký šťastný, jako jo, to je ono. A já jsem říkala, prostě tenhle kluk z těch všech, říká, tenhle prostě to je osobnost. Říká, ten kluk určitě přemýšlí úplně o něčem jiným než ti ostatní. A říká, já o něm musím napsat román. A tak byly nápady, že bych ho zasadila do Konga, že by to byl chlapec, který se schovává před vojskem, které by ho chtělo získat jako dětského vojáka, což v Kongu v dnešním se děje normálně. Pak měl být třeba v Etiopii nebo v Keni a měl třeba zase bojovat proti nějaké nemoci, která tam je. Ale nakonec to dopadlo tak, že mě napadla povídka. Bude to o chlapci, který žije v nějaké africké zemi, nakonec to vyšlo na Somálsko a žije tam se svou rodinou, která je velmi rozvětvená a bohužel tu rodinu a celé okolí sužují samozřejmě nemoci, sužují hlad. Jsme v Somálsku v 90. letech 20. století a do této země přijíždí český člověk, který se tam vydal pouze jako dobrovolník, že by tam měl pomáhat a právě se setkává s tímto chlapcem. Chlapec získává jméno Rashad Isingoma a právě tohoto Čecha přesvědčí, že Somálsko není jenom o válce, není to pořád jenom ta chudoba, nejsou to nějací podřadní lidé, jenom ti černoši, jak hodně Evropanů se na ně dívá, ale že jsou to osobnosti a že také mohou o něčem snít, mohou něco chtít, mohou něco dokázat a naopak kolikrát to africké myšlení může být mnohem příjemnější a mnohem osobitější než to, co máme my, kteří jsme závislí třeba na technice a podobně. A tak vznikla povídka Poslední mince a pořád jsem se ještě nezbavila toho přání, abych toho Rasháda přenesla potom do nějakého románu. To přání přišlo za několik let. Povídku jsem napsala v roce 2013, ta je myslím nejstarší, to je ještě starší než Uvěznění. A když jsem ji dopsala, bylo to v listopadu, 11. listopadu, tak jsem si říkala, že bych ji strašně moc ráda věnovala Člověku v tísni. Tato humanitární organizace totiž mě velmi inspirovala, abych tu povídku napsala a Člověk v tísni prodává nebo nabízí možnost, abyste si koupili takzvaný dárek, skutečný dárek. A jedním z těch dárků jsou třeba tabule pro děti nebo psací potřeby a tak dále. Já tomu říkám takzvané pastelky pro Rasháda. A protože toto mně přijde jako jeden z velmi dobrých projektů a právě Člověk v tísni a Lékaři bez hranic mě velmi zaujali, tak jsem si říkala, budu se snažit je nějakým způsobem podporovat nebo propagovat. Kdyby jeden si po přečtení třeba té knížky koupil, já nevím, jeden skutečný dárek, tak já budu mít radost a vím, že jsem tím někomu pomohla. A tak jsem tuto povídku poslala do Člověka v tísni s tím, že jim to chci dát jako dárek k Vánocům. Ať si to třeba pošlou prostě mezi sebou, nebo ať to použijí, když budou chtít. Ze Člověka v tísni mě přišla velmi příjemná odpověď, kde mi děkovali, že to je nádherný dárek a použili to jako PF-ku pro všechny zaměstnance Člověka v tísni. Tak jsem říkala, tak to je krásné ohodnocení
A tu povídku jsem potom rozeslala jako dárek Vánocům různým lidem. Po Vánocích ve stejném roce mi potom, myslím, že to bylo nějakého 29. prosince, přišel mail z Člověka v tísni. A ten mail zněl, právě vám někdo poslal skutečný dárek přes Člověka v tísni. A tím dárkem byly právě ty propisky, ty sešity pro ty africké děti. A byla to nějaká paní Veselá, kterou jsem vůbec neznala, Pavlína Veselá, vůbec nevím, kdo to byl. A napsala mi, paní Šimková, přečetla jsem si vaši povídku Poslední mince a prostě jsem si říkala, že vám musím dát dárek Vánocům, protože byste mi ho dala tím, že jste mi dala možnost přečíst si tu povídku. A jako dárek vám tady posílám ty pastelky pro toho Rašáda a vím, že vám s tím udělám obrovskou radost. Já jsem zůstala naprosto hledět, to byla první reakce na povídku a já jsem půl roku tu paní záněla, hledala a pak jsem zjistila, že prostě někdo z těch, kterým jsem ty povídky rozeslala, zase to rozeslali další spoustě lidí a ta paní právě si na mě sehnala kontakt, aby mi ten dárek mohla dát. Takže jsem si říkala, ten Rašád prostě má nějakou hodnotu. Chci toho Rašáda někam dostat. A teď už se rovnou vrátím k tomu románu Útěk do Mombasy. Když jsme dopsali Uvězněné, tak jsem byla u pana Šandery a domluvali jsme se, že to vydáme. A on se mě jenom tak nenápadně zeptal, a chcete napsat druhý díl, nebo chystáte druhý díl? A já blázen jsem řekla, jistě, už vymýšlím druhý díl. Já jsem ho tenkrát ještě nevymýšlela, totiž on ještě nebyl ani vymyšlený, on ještě nebyl ani začátek. No jo, jenže on to dal prostě do těch Uvězněných, jak tam mám to povídání o sobě, tak tam je dole napsaný, autorka připravuje druhý díl Uvězněných. Já říká do háje, tak teď to musím napsat. A takže jsem si na sebe trošku upletla blíž, ale to je dobře, děkuji, že jste to tam dal. Rádo se stalo. A pardon, toto je můj pan nakladatel Jiří Šandera, abych teda, pardon. Toto je jeho paní Broně Šanderová, která dělá grafickou podobu a krásně mi pomohla vytvořit ty obálky, protože to je za to velký dík. Děkuju. A toto je moje kmotra, Klárka Drápalová, podle které jsem v Útěku do Mombasy popsala jednu hrdinku, která se jmenuje Ursika. Sice není černoška, není majitelkou ubytovny pro studentky, ale je stejně hodná a stejně vstřícná jako hlavní hrdinka. Tak dvojí naše hrdina. Omlouvám se, že jsem to přeskočila, ale tak jsem se na sebe upletla s druhým dílem. Začala jsem vymýšlet, o čem by ten druhý díl byl a určitě jsem věděla, že do jeskyně už se nevrátím a že by to chtělo něco jiného. A protože jsem zrovna cestovala po Šumavě a prostě tam jsem se pohybovala v oblastech, které se jmenovaly zóna 1, tak jsem říkala, tak já to dám do zóny 1. To je oblast, která je zavřená, kam se normální smrtelník nedostane, tam žijí třeba ohrožené druhy zvířat, jsou tam ohrožené rostliny a podobně, anebo je to tam pro lidi opravdu tak nebezpečné, že tam prostě nikdo nesmí. A tak mě napadl román o pytlácích, kteří budou pytlačit právě v zóně 1, v oblasti, ve které se odehrává román Uvěznění. Nápad byl dobrý, začala jsem psát a hodně brzo jsem zjistila, že toto psát nemůžu, protože to není velmi dost nosný příběh. Takže psaní zase se na chvilku pozastavilo. Ovšem, protože se zajímám mimo jiné ještě o potopení Titaniku, tak v té době jsem hodně četla nejnovější knížky, které o tom Titaniku vyšly a úplně jsem sama sebe navnadila, že bych si taky mohla jednou napsat knížku o Titaniku. Už umím psát a už o tom Titaniku toho vím dost. A tak jsem se vrhla na psaní Titaniku. Tím jsem se zabývala několik měsíců, bylo to třeba jenom studium životu lidí, kteří byli na Titaniku, pasažérů, členů posádky a tak dále. A protože jsem usoudila, že práce na knize zabere několik let, tak bude lepší, když začnu dělat přednášky a tak jsem rozjela přednášky třeba o potopení Titaniku. A tím pádem, že jsem se jakoby odpoutala od Švýcarska, tak jsem měla čas jakoby přemýšlet úplně nad něčím jiným a nechat ten příběh, ať se prostě vytvoří sám. Vytvořil se. Nápad přišel takřka rok poté, co mi vyšly Uvěznění a vznikl tak, že jsem přečetla
knížku Zpátky z Afriky od Corinne Hoffmanové. To byla původem Švýcarka, která odjela do Keni a tam se zamilovala do Masaje a provdala se do Afriky. V první knize, myslím, Bílá Masajka, popisuje, jak to bylo velmi těžké zžít se s Masaji, jaká je úplně jiná mentalita v Africe. Ta knížka mě samozřejmě velmi zaujala, protože Afriku mám moc ráda. A v druhém díle Zpátky z Afriky mimo jiné popisovala, jak vystoupila na Kilimandžáro. To jsem četla někdy v prosinci, nedlouho před Silvestrem. A úplně mě to Kilimandžáro nadchlo. Říká, páni, to je nejvyšší hora na světě, na kterou může být prakticky každý z nás. Trošku kondičku musíme mít a musíme doufat, že nedostaneme vysokohorskou nemoc, ale prakticky každý z nás, pokud bude trošku bohatý, má šanci na tu horu vylézt. Říká, to je dobrý nápad. Hnedka jsem začala schánět mapy, dívala jsem se, které trasy tam vedou, kolik to stojí a tak dále. A tím se najednou zrodil nápad, že napíšu román, ve kterém bude teroristický útok, to byl první nápad. Druhý nápad bylo Kilimandžáro a tím, že jsem začala skupovat mapy a sháněla třeba cestopisy a tak dále, tak jsem najednou zjistila, že všude kolem jsou velmi zajímavé národní parky, které všichni známe, jako třeba to Serengeti, tam můžete třeba sledovat to tažení těch zvířat. Je tam třeba Ngorongoro, největší kráter sopečný na světě a tak dále. A tak najednou vznikl román a pak už to byla velmi, velmi rychlá cesta od napsání po vydání, pořád to máme nejrychlejší. A když třeba sleduji, jak dlouho trvá u jiných nakladatelů, tak to může být třeba rok a víc a my to vždycky stihneme za asi 3/4 roku. Takže my jsme rychlí, ale rozhodně neubíráme na kvalitě, protože obě dvě knihy se velmi dobře prodávají, jsem z toho velmi ráda a máme na ně velmi dobré ohlasy. A od pana nakladatele jsem se dozvěděla, že mi tady přečte recenzi, kterou jsem ještě neslyšela, takže na to jsem velmi, velmi zvědavá a takže necháme se překvapit všichni. Já vám potom v průběhu dnešní akce, až promluví jenom krátce moje kmotra, která se strašně stydí, ale prostě jenom řekne, že se jí to líbilo, se mi říká, stačí, řekne, že se to líbilo, děkuji. A podobně, může říct, že se to nelíbilo, už se to nepromluvím. Ale prostě má povoleno, že může říct tu jednu větu a aby jsme to tak jako, abych vás pozvala skutečně do Afriky, tak jsem pro vás připravila několik fotografií a vezmu vás do 3 největších nej v Tanzánii. Takže máš slovo, nestyď se, neboj se Ale já se hrozně bojím. No, to já nevím, tak má se vás bát, já myslím, že ne. Takže se neboj a... Tak, no. Milé dámy, milí pánové, chtěla bych tady moc Danušce poděkovat, že můžu být kmotra tady její krásné druhé knížky. Neskutečně si Danušky vážím. Především bych řekla za její vnímavost a empatii, jak se dokáže vžít do lidí v Africe, jak se dokáže vžít a vcítit do těch jejich těžkých podmínek, zároveň jaký má obrovský přehled o světovém dění, má tam zmínky o uprchlících. Dál se mi taky na Danušce líbí, jak oceňuji to, jak podporuje všechny tady ty humanitární organizace. Takže Danuško, obrovské díky za to všechno, co děláš pro svět a pro nás. Děkuji. Děkuji. Takže já vás poprosím o tmu. A já vás pozvu do Afriky. My tady máme, já jsem schválně dala jako první mapu Afriky, jenom abych vám řekla, kde budeme a co tam vlastně je. Afriku tak zhruba všichni známe, my se budeme pohybovat na té západní části Afriky, vidíte tam takový cípek, to je Somálsko a vedle toho cípku nalevo jsou hory. To je takzvaná velká příkopová propadlina, ta už se tvoří strašně moc, miliony let a právě v té velké příkopové propadlině se vytvořily sopky a jezera. To největší, co tam vidíte, to je Victorino jezero. A právě součástí této velké příkopové propadliny je Kilimandžáro, Mont Meru, Oldeinio Lengai a velká spousta dalších sopek, které jsou buď činné, anebo spící.
A protože mě velmi zajímá geologie, zajímám se o sopky, tak jsem říkala, že to je, když jsem si že Kilimanjaro prostě leží v oblasti tady těchto sopek, tak se říká, tam prostě musím zasadit román, protože to je přesně to, co mám ráda. Jeskyně to je to stejný. A my se pohybujeme teda trošku jakoby napravo od Victorina jezera a nejvyšší horou právě Afriky je Kilimanjaro. Tak. My už jsme na prvním neji a to nej je zrovna největší na světě a to je kráter Ngorongoro. Těžko říct, jak ta sopka byla obrovská, když byla ještě v celku, ale prostě vybuchla ještě kdysi v pravěku. Ale ten kráter skutečně je největší na světě, ta sopka už spí, tam už žádnému výbuchu ani dojít nemůže. A v současné době je to národní park, tady ho máme jenom z pár pohledů, díváme se ze zhora. Uprostřed je jedno velké jezero, které je slané, a pak jsou tam močály, které jsou normálně sladkovodní. Na slané jezero hodně lítají plameňáci, ve sladkovodním žijí hroši a podobně. Ale co je na kráteru Ngorongoro to nejzajímavější, tak je hlavně to, že tam žijí lvy. Tam je největší koncentrace lvů vůbec na světě. Když vezmete Serengeti, tak sice tam jich je nejvíc, jenže Serengeti je tak obrovský, že toho lva za celý den vůbec nemusíte potkat. Ale pojedete do krátera Ngorongoro a musíte mít pořád zavřený okna a dveře, protože ti lvy jsou tam pořád, všude. A co jsem slyšela zajímavost, tak tamnější lvy už jsou tak namíchaní mezigeneračně, že bohužel hrozí vyhnutí těchto lvů, protože už se geneticky začínají mezi sebou míchat. A lvi, kteří jsou mimo tento kráter, jakože jich tam žije hodně, nemají šanci se do kráteru dostat, jednak kvůli tomu, že tam už je turismus, stojí tam hotely a podobně, takže přes lidi se tam nedostanou. A jednak jsou tam masové, kterých se bojí. Masové sice dnes už nemají dovoleno lovit lvy, ale přece jenom ti lvy už to mají tak nějak zafixovaný. Těžko říct, jak to ví, ale prostě jak vidí masaje, tak ho nemají rádi. Mnohem víc než turistů. Tady máme krásnou fotografii plameňáků. To jsou plameňáci malí, kteří mají velmi rádi, obzvlášť tady ta slanovodní jezera. V severní Tanzánii je několik, je tam jezero Maniara, kolem kterého v románu jenom tak projedeme. Je tam jezero Natron, které vám za chvíli ukážu, a je tam hlavně jezero v kráteru Ngorongoro. Oni jsou zajímaví tím, že mají na nohách takové šupinky nebo tak tvrdou kůži, že jim vůbec nevadí ta slaná voda, která normálním běžným zvířatům tu kůži naleptá, tak ta zvířata mohou uhynout. A plamenáci to dělají tak, že přelítávají z jednoho jezera na druhé. Žijí tam sinice, které mají takovou červenou barvu, nejvíc to bude vidět na jezeru Natron, a tím, že ty sinice požírají, tak jsou takhle krásně růžový. No a oni vždycky někde nějaký sinice vyžerou, takže zase přejeletí na jiné jezero, tam mezi tím zase dorostly a tak dále, tak to pořád střídají takový krásný trojúhelník. No a hlavně, co v kráteru Ngorongoro potkáte a nikde jinde ve volné přírodě, tak jsou černí nosorožci, neboli nosorožec dvouhrbý, dvourohý, a to jsou zvířata, která už jsou totálně vyhubená a prakticky jediné území, kde jsou a kde na ně skutečně ani pytlák nemá šanci si sáhnout, tak je právě kráter Ngorongoro. A my Češi se máme čím chlubit, protože zrovna tyto kousky jsme vychovali v zoologické zahradě Dvůr Králové nad Labem, která se právě chovem tady těchto nosorožců zabývá a právě díky nim ještě do dneška ještě přežili a můžeme je vidět jak ve Dvoře Králové, tak právě v kráteru. Tak, tady máme ještě ty krásné lvy. Žijí tam všechna možná zvířata, od koček po kočkovitých, po bíložravá. Jediná zvířata, která tam nepotkáte, tak jsou žirafy, protože by tam neměli co žrát. Tam ty stromy jsou velmi nízké a jich tam strašně málinko, protože ta půda je tam přece jenom slaná. Jsme na území sopky a tam prostě je to plné všech těch minerálů, solí a podobně. Takže poslední záběr na kráter a krásný pakoně. A já vás vezmu na druhou sopku. No, koukám, že dneska to budou jenom sopky.
A tou je sopka Oldoinio Lengai. Ona má takový šílený název, jmenuje se v překladu z masajštiny sopka bohů, nebo hora bohů. A Oldoinio Lengai je zajímavá tím, že má nejchladnější lávu na světě. Normálně láva má 1000 stupňů, 12 stupňů, vidíte prostě, jak je krásně rudá, jak se tak pomalinku prostě valí, není to žádná, že by to teklo jako voda. A Oldoinio Lengai má teplotu lávy jenom 600 stupňů, má úplně jiné složení, ale rozhodně bych vám nedoporučovala k té lávě se jít podívat a zkusit si, jak je teplá. Takže jsou tací, kteří, jak jsem četla třeba v turistických průvodcích, si myslí, že když je láva třeba studenější, tak není tak nebezpečná, ale je nebezpečná mnohem víc. Tady vidíme zrovna tu černou lávu, jak vytíká. A co je zajímavé, tak když se na tu lávu budete dívat v noci, tak bude mít takovou oranžovou až načervenanou zář. Je úplně černá. Když potom schladne, tak je taková šedá, vytvoří takovou velmi tvrdou skořápku a kdybyste lezli na Oldoinio Lengai, jakože v románu se na to podíváte, tak jak vám potom ukážu dál, nahoře na kráteru je taková krusta, taková tvrdá hornina, která strašně moc klouže a v určitých teplotách a tak dále je velmi nemožné nebo velmi těžké nahoru na tu sopku vylézt. Tady vidíte, jak ta láva doslova stříká, ona je opravdu velmi tekutá, stříká jako voda. To je tím, že je tak strašně studená. Tak, toto jsou záběry z původní sopky Oldoinio Lengai před asi 10 lety. A sopka před nějakými 4 lety znovu vybuchla a to, co jsme se teď dívali, tak to už tam není. Dneska už tam najdete, toto ještě ta původní, tam vidíte tu krásnou bílou lávu, mezi tím ještě vytíká ta nová. A teď už se díváme na uschlou lávu po výbuchu. A dneska už je tam jenom kráter, vypadá to úplně jinak, ta sopka, tady máme kráter. Kdo byl na Vesuvu, tak mu bude možná ten Vesuv trochu připomínat. Když jsem se teďka na to chystala, si říkala, to jsem tam dala asi špatnou fotku, ale je to skutečně Oldoinio Lengai. A ta sopka je zajímavá hlavně tím, že když vybuchne, tak vidíte ten hladký povrch, který je ten nebezpečí a co klouže. Když vybuchne Oldoinio Lengai, tak prach z této sopky je nejčastěji odnášen směrem na Serengeti, na ten velký národní park, jeden z těch největších, co jsou v Africe. A tím, že tam ten prach napadá a že tam naprší, tak se na zemi utvoří taková tvrdá vrstva, skrz kterou se neprorazí kořeny od stromů. Proto v Serengeti najdete jen velmi, velmi málo stromů, jinak je to prostě jenom tráva a jenom nízké křoviny. A nejbližší stromy potom najdete až u Victorina jezera, které je úplně na západě hodně daleko. A právě díky sopce Oldoinio Lengai probíhá i migrace zvířat. Slyšela jsem několik teorií a jednou z nich je, že zvířata normálně žijí v národním parku Masai Mara nebo v těch dalších parcích, které jsou v Keni, severněji právě od Serengeti. A když přijde doba, kdy mají samičky porodit mláďata, tak všechna tato zvířata migrují právě do Národního parku Serengeti a poblíž krátera Ngorongoro. A vysvětlení jsem slyšela takové, že půda a rostliny, které jsou tady v tom národním parku, jsou bohaté na všechny možné minerály, které hlavně způsobí rychlý porod nebo zhruba jakoby včasný porod. Tím pádem pro ta zvířata je mnohem bezpečnější, když všechna se seběhnou na jedno místo, budou tam, já nevím, měsíc, ty samičky všechny porodí ta mláďata, protože tam všude čekají lvy, leopardi, levharti a tak dále, kteří by právě tady tato mláďata mohli i hned požrat. A tím, že jich tolik pohromadě, tak je větší šance, že se co nejvíc kusů zachrání, počkají, až kusy budou dostatečně silné a poběží zase zpátky. Některé teorie jsou i s tím, že přichází období dešťu, což je taky pravda, a takže se to spojí jak s tou vláhou, tak právě s těmi minerály, aby ta mláďata mohla v pořádku vyrůst. Toto je jenom krátká ukázka z jezera Natron, nejslanějšího jezera na světě.
Vidíte tam červenou barvu, to jsou ty sinice. Do toho jezera si ani zaplavat jít nemůžete, protože jenom tam dáte nohu tak vám prostě ta sůl může tu nohu úplně rozežrát, doslova. Co dělá s mrtvými zvířaty tady toto, že je proměňuje doslova v kámen a normálně tam kromě těch plameňáků vůbec nic nežije. A to poslední, kam vás vezmu, tak si dáme, až popovídáme s panem nakladatelem, až mě přečte tu krásnou recenzi a já vás pozvu, doufám, a já vás pozvu jako závěr, vás pozvu potom na Kilimandžáro. Tady se budeme podívat na vrchol. Tak budí světlo, děkuji. A dám slovo panu nakladateli a jsem zvědavá. Takže já teda bych chtěl napřed poznamenat, že ono už není téměř co říct, že? Protože paní autorka, to je kulomet hlásek a souhlásek a chrlí slova a věty rychleji než ty sopky, že jo? Takhle, já jsem to panu nakladateli trošku vrátila, protože když jsme měli autogramiádu loni v Brně, tak jsem ho samozřejmě pozvala a dostala jsem ten šílený nápad, že pan nakladatel bude mluvit jako první. Pan nakladatel si vzal slovo, mluvil 4 hodiny a už jsem pak neměla opravdu co říct. Takže jsme si teďka hezky vyměnili, ale jo. My si perfektně rozumíme. Jsem připraven na takovouto variantu, protože jsem tušil, že paní autorka nejenom skvěle píše, ale dělá skvělé besedy, takže opravdu tady toto je součástí tady toto povídání o té knihy, můžete vzít klidně i jako pozvánku na některou z jejich besed, protože jsem byl osobně účasten na besedě v knihovně Jiřího Mahena, kde teda naprosto skvěle tady o této knížce u těch do Mombasí a o Kilimandžáru a všechno možné prostě hovořila. A co mě teda úplně fascinovalo, tak nevím, jakým zázrakem se jí to povedlo, ale tam přišli lidé na tu besedu, někteří už oblečení, přímo jako kdyby chtěli vystoupit prostě na to Kilimandžáro, jo. No. Takže opravdu byl to zážitek a její beseda doslova a do písmene, kdyby třeba nemusela knihovna zavírat, jo, a zamykat, tak by byla nekonečná, protože to je studnice prostě slov, nápadů, myšlenek a ona to má tak dokonale nastudováno, že prostě všichni uvěřili tomu, že tam byla a že to má všechno prochozené, což mohu teda opět ještě jaksi zvýraznit podobnou zkušeností opět teda ze stejné knihovny, kde přišli o něco později 2, nějaký pár, to byl tuším kluk a dívka, a prostě obdivovali ty obrázky, které tady paní autorka promítala a ptali se, jak se jí to podařilo vyfotit, že? A tak podobně. A přičemž ona už sama dopředu, ale oni tam nebyli, zdůrazňovala, že to nejsou její, že tam teda jaksi sama přímo konkrétně nebyla. Takže paní Dana je úplně špička. A já teda jsem si to chtěl ulehčit, abych a vzal jsem si do ruky, nebo takhle. Kniha, mně se i paní typografce, čili manželce, ta původní kniha, ta první Uvěznění opravdu neuvěřitelným způsobem líbila, ten rukopis teda, proto jsme ho přetvořili na knihu. A když se nám dostal do ruky i teda druhý rukopis, tak musíme říct, že opravdu o nic, ani onehet nezaostal ten rukopis za tím prvým. A co chci říct, můžu potom ještě klidně povídat, ale držím tady pořád v ruce jakýsi papír. Já mám dnes už můžu říct literárního přítele Václava France, který je členem obce spisovatelů, napsal desítky knih a hlavně, co je, tak je vynikajícím organizátorem literární soutěže, která se jmenuje Řehecká slepice a on mimo jiné dělá recenze na knihy. A
Já jsem mu samozřejmě poslal tady i ten druhý, já řeknu druhý díl, ale ono to není, ono to volně navazuje, ta kniha, tak jsem mu zaslal tady tu knihu Útěk do Mombasy a já si dovolím přečíst, jakou recenzi na to on napsal, s tím, že ona ještě nikde nevyšla zatím. Mám to jaksi trošku dříve, než to bude otištěno, takže zcela jistě se vám to nedostalo do ruky a něco se bude trošku opakovat, protože jste toho slyšeli hodně, tak mě to když tak promiňte, ale přečtu to tak, jak to leží a běží. Takže tady ten článeček se jmenuje Řekni mi, co čteš, je to taková rubrika. Je tady napsáno Dana Šimková, Útěk do Mombasy, nakladatelství Jiří Šandera a tak dále. A je v roce 2014 vyšel v nakladatelství Jiřího Šandery román Dany Šimkové, autorky z Křenovic u Slavkova, Uvěznění. Psal jsem o něm v Čaji, to je takový časopis, to je časopis autorů Jičínska, on pochází od Jičína, v roce 2015. Kniha mě zaujala, o to víc jsem čekal, jak dopadne chystané volné pokračování, které ve stejném nakladatelství, to je u nás, že? Vyšlo letos na jaře. A na úvod musím napsat, že autorka nezaostala za svojí prvotinou. Právě naopak, dokázala rozvinout dějovou línii na 2 samostatné napínavé příběhy, vzájemně se doplňující. Opět se setkáváme s hlavní hrdinkou první knihy, s speleoložkou Janou Simonovou a jejím manželem Karlem. Nebojte, všechno vám nevyzradíme, jo, jestli jste to nečetli. Svatba se odehrála na konci předchozí knihy ve švýcarských Alpách, kde došlo k tragédii uvězněných turistů. Při záchranné akci umírá Markus, to už jste zmiňovala, že? Ten plánoval společně s Natánem výstup na Kilimandžáro. A tak se skupina jeho kolegů rozhodne, že výstup uskuteční na jeho počest. To jsme slyšeli. Jana neprožívá idylické období života v mladém manželství, neboť rozdílnost povah vede k určitému odcizení. A tak nakonec i ona musí obětovat, 3 tečky, ale to už bych prozrazoval příliš. Vidíte, že ani ten, kdo píše ty recenze, nechce opravdu pustit dál aby lidé příliš nevěděli. Nebo aby lidé příliš věděli, nevím, jestli to říkám správně. Knihu uvozuje povídka Poslední mince, líčící cestu českého misionáře Martina do Somálska. Potkává se zde s chlapcem Rašádem, tomu se po dlouhých peripetích splní jeden velký sen, stane se lékařem a pracuje pro Lékaře bez hranic. A do příběhu Jany se při jejich cestách po Africe významně zaplete. Ale nechci prozrazovat jej, spíše si musím všimnout, že 2 linie, jedna ve švýcarských Alpách a druhá v Africe, se zajímavě doplňují. Myslím si, že se autorka zdokonalila a přesvědčivě vykreslila osudy hlavních hrdinů, ale i zdánlivě méně významných postav příběhu. Všechny do sebe zapadají a vytvářejí zajímavou mozaiku. Atraktivní prostředí nejen Alp, ale třeba i moravského krasu je vyšperkováno znalostmi o životě v afrických zemích, jako je Somálsko, Tanzánie či Kenia. Nejen Janino putování, tady bych se chtěl zastavit, jo, mě už se někdy plete, když řeknu paní Dana nebo paní Jana, jo, tak nevím. Nejen Janino putování, kdy jí jde o život, je doplněno zajímavými postřehy z africké přírody, ale i nebezpečím. A právě na pozadí těchto prožitků si Jana uvědomuje některé svoje postoje. Nachází sama sebe a lidsky dozrává. Kniha je důležitá také z hlediska uvědomění si, že někdy běžné věci v našem evropském životě jsou nedosažitelné pro celou řadu obyvatel zemí Afriky. A možná právě dnes, více než kdy dřív, kdy se do Evropy dostává řada migrantů, si při četbě člověk uvědomuje, jak je důležité nezůstat lhostejný k lidskému utrpení. To bych se teda taky u toho pozastavil. Ta knížka má několikonásobně vyšší cenu, než je potom cena nějaké knihy jako číslo, že je tam napsaný, ale cenu
opravdu toho, že má jakýsi další rozměr. Není to prostě jenom nějaké povídání nebo zážitky těch lidí, kteří prostě tam vystupují v té knížce, ale má jakýsi, toho vstupuju já tady do té recenze, jakýsi širší rozměr, prostě, který si tam musí každý najít a všichni ho tam ale cítíme, že jo. Prostě ten humanitární rozměr tam je úžasný. Já dočtu teda, blahopřeji nakladatelí, to mě těší teda, blahopřeji nakladatelí k dalšímu výbornému počinu a autorce přejí další úspěšná díla, která si opět rád přečtu. A snad neprozradím příliš, že Dana Šimková, teď vás teda do něčeho zase dostáváme, že Dana Šimková chystá pokračování románu Uvěznění s názvem Za zvuku deště, kde čtenáře zavede do Jižního Sudánu a do Nepálu. Václav Franc, jo. Takže to jsem si ulehčil tu situaci, to povídání, že jsem přečetl recenzí, ale myslím si, že je to důležité a vhodnější daleko, než abych tady vychvaloval to, že jsme vydali knížku a že si navzájem plácáme po ramenou, že já říkám, že paní autorka je šikovná a paní autorka řekne, že jsme jí to krásně udělali, tu knížku a podobně, když si myslím, že oboje je pravda. Ale že je tady vlastně další, třetí názor prostě člověka, který kdyby nechtěl, tak to určitě nenapíše. Prostě kdyby se mu ta knížka nelíbila, nebo řekněme rukopis, ale on už to četl z té knihy, kdyby se mu to nelíbilo, tak prostě pomlčí, že jo. Dospělí lidé jsou trošku jiní, tady si přihřeju trošku svoji polivčičku, protože já píšu knížky pro děti a děti ty umí klidně hned odsoudit tím, že klidně se zvednou a odejdou, nebo prostě, když to dospělý člověk, i když se mu to třeba někdy nezdá až tak úplně, tak jak si pomlčí. Takže on, kdyby chtěl, tak pomlčí a žádnou recenzi nenapíše. A nebo napíše recenzi a to zápornou prostě, což se nestalo. Takže já si myslím, já bych mohl teda vykládat dlouho, ale třeba si ještě něco řekneme, až připijeme té knížce. Já si dovolím jenom říct to, že před autorkou smekám, protože udělala obrovský pokrok a tleskám. Ještě si dovolím takovou poznámku, tady se říkalo, že slečna se stydí a že neumí hovořit. To teda také není pravda. Bylo to úplně veliký šperk, že jo? Tady zase někdy znamená, že méně znamená více. Jo? Tady ještě bych chtěl říct, tu manželku nebudu vůbec nutit, aby mluvila, ale ona také říká, že se stydí a že radši nemluví, ale ona vždycky, když něco řekne, tak to má hlavu a patu a nemusí používat tolik vět a souvětí jako já k tomu. Jo? Prostě stačí 2-3 věty a ono to vystihne to samé, co mě dá práci 4 hodiny. Takže děkuju moc. Děkuju moc, to bylo krásný. Takže uděláme ještě naposledy tmu. Já vás pozvu na Kilimandžáro a pak se vrhneme na křest. My tady všichni. A ať tu knížku už teda nepošleme do světa, ona už nám utekla, ale už je i v Africe. To je jenom takový bonus. Moje knížky už jsou téměř na všech kontinentech. Uvězněné si odvezl jeden můj kamarád do Vietnamu. Další knížka leží v Austrálii. Jedna knížka odputovala do Ameriky a do Severní Ameriky a teď obě odputovali do Afriky k jedné paní, která pracuje jako humanitární pracovnice, kterou právě obdivuji a jsme spolu v kontaktu a plánujeme, že spolu napíšeme právě knížku o Africe přímo z jejich zážitků. Takže už jenom Antarktidu a Jižní Ameriku, takže pokud tam někdo někoho znáte, jo, tak klidně můžeme poslat knížky. A já vás vezmu na Kilimandžáro, jestli něco bude trochu vidět. Ono Kilimandžáro, normálně si vždycky řekneme, to je ta hora s tím ledem. Moc se o tom nemluví. Kilimandžáro je spojení 3 sopek. Nejvyšší je Mont Kibo, který je uprostřed. V překladu to znamená Bílá hora, to je podle té bílé čepičky.
Od nás napravo je sopka Mavenzi, ta je naprosto nádherná, já vám ji ukážu, to jsou takový rozeklaný vrchol a nalevo, jakoby na západě, je nejnižší sopka Mont Shira. Kdybyste chtěli jít na Kilimandžáro, tak si připravte několik dolarů, desítek, stovek dolarů a začíná to tím, že si vyberete trasu, těch tras je tam 6 podle různých úrovní, podle toho, jestli to chcete jít kratší dobu, jestli chcete jít v pohodě, že budete spát v chatce, nebo jestli se budete krčit někde ve stanu, nebo jestli si chcete jít prostě dlouhou trasu, že si přejdete celý tady ten hřeben a vylezete úplně na opačné straně. Já jsem vybrala pro své hrdiny 2 trasy, tu nejtěžší a tu nejlehčí, protože jsem říkala, že se na tu sopku aspoň podívám z několika úhlů. A ty moje trasy jsou ta úplně napravo, ta se jmenuje Marangu, a pak tady ta jakoby uprostřed mezi, jak jsou ty 3, tak ta prostřední a ta se jmenuje Umve. Umve je nejtěžší trasa na Kilimandžáro, tam musíte líst opravdu kolikrát i po 4, jsou tam i žebříky, vždy si najmete nosiče, kuchaře a průvodce. Každý má jednoho svého nosiče, pokud vy jste třeba nějak fyzicky nezdatní, já nevím, třeba máte něco s nohama nebo něco takového, ale nemáte problém se srdcem nebo s plícemi, tak vás ty nosiči mohou vynést prakticky až na to Kilimandžáro. A nebo snést dolů, pokud už nezvládnete teda cestu dolů. Takže vždycky těch nosičů jde víc. A na trase Umve vám nosiči nesou i stan. Je to tak, že oni vám vždycky utečou, vy se teda škrábete nahoru a když dojdete do cíle, což je vždycky nějaký tábor, ta trasa na Kilimandžáro nahoru trvá 4 dny a dolů zase další jakoby 2 dny, což zhruba je stejná délka tras jak Umve, tak Marangu. A kdybyste šli nejdelší, tak to je Shira a ta se jde díl jak týden. A prostě vždycky přijdete do toho tábora, tam už máte postavený stan, zalezete se do stanu, chvilku odpočinete, za chvilku na vás čeká před stanem miska s vodou, vy si umyjete ruce a jdete se najíst a prostě už vám kuchaři dávno uvařili naprosto skvělé jídlo a pak jdete spát, většinou přijdete do toho tábora už kolem odpoledne, jste totálně unavení, takže spíte, ráno se probudíte, prakticky nic nemusíte balit, vezmete si jenom baťůžek s pitím a prostě jenom to nejnutnější třeba na oblečení a zase jdete dál, oni vás zase předběhnou po té, co to všechno zbalí. Ty trasy jsou nádherné. Kilimandžáro je nejzajímavější v tom, že tady máme zrovna ty všechny 3 hory, napravo Mavenzi, nalevo Shira, uprostřed Mont Kibo a ty trasy jsou nádherné. Kilimandžáro je nejzajímavější tím, že to je prakticky, myslím, jediná hora na světě, ve které můžete vystřílet všechny podnebné pásy. Začínáte v tropickém pralese, kde máte těch 30-40 stupňů, pořád tam prší, je tam strašná vlhkost, takže tam teda, komu vadí horko, tak ten možná tím pralesem ani neprojde. To se jde zhruba 1 den. Pak vylezete z lesa, jdete takovými křovisky, rostou tam senéci, za chvíli vám je ukáži. A postupně jdete, až postupně jsou na nižší keře, stromy, až nakonec zůstává tráva a nahoře už je ledovec a to už je takzvaná alpinská část. Ta trasa je nádherná. Ať jdete odkudkoliv, tak pořád máte jak výhled kolem této hory, tak i na tu samotnou horu. Třeba na trase Marangu, když to vezmete jakoby delší trasou, protože existují takzvané aklimatizační trasy, vylezete do výšky skoro 6000 metrů a pro spoustu lidí je to naprosto nevydržitelné. A abyste se na tu výšku připravili, tak existují takzvané aklimatizační trasy. Já jsem si říkala, že ta aklimatizační trasa se mi líbí mnohem víc než ta původní, a tak moje hlavní hrdinka je ta nemohoucí, která leze tu aklimatizační. Takže díky tomu jsme se v knížce můžete jít podívat na takzvané zebrové skály, které jsou u trasy Marangu.
jsme právě pod tím nižším vrcholem Mavenzy a těžko říct, jak toto vzniklo, ale ani sami vědci nejsou schopni vysvětlit, proč zrovna na tomto území se objevila tady tato skála, ale všechno jsou to vyvřeliny ze sopky. Tak, toto máme právě tu Mavenzy, to rozeklaný. Úplně na vrchol se nedostanete, protože tam nevede žádná cesta, ale můžete právě, když si dáte tu aklimatizační trasu, tak budete spát přímo pod vrcholem v táboře Mavenzy a tam máte nádherný výhled na Kilimandžáro, které je přímo před vámi. Před vámi je takové sedlo a už pak lezete za 2 dny nahoru na Kilimandžáro. Toto je deštný prales, právě kterým procházíte, pořád mlha, pořád prší. Výhodu toho všem má, že sebou nemusíte tahat vodu, protože všude jsou samé říčky, potůčky, pramínky a tak dál. Potřebujete teda čistící tabletu, jinak byste daleko nedošli, nebo spíš byste běželi, ale daleko od cesty, za jiným účelem. A potom, když lezete výš, tak už je omezený přísun vody, takže to už pak musíte sebou nosit zásoby. Toto jsou zrovna ty senécie, ono to vypadá jako kaktus, rostou do výšky až 6 metrů a když právě vylezete z toho pralesa, tak najednou před sebou máte obrovský senéciový sad. Jak se mu říká? Háj. A to prostě jdete mezi těmito kaktusy a teď si představte, že je mlha, že je pod mrakem a teď všude kolem vás jsou ty kaktusy. No vypadá to naprosto strašidelně, ale nikde na světě tady ty senécie nepotkáte. Oni trošku jsou podobné v Andách, anebo jakože vzdáleně připomínají kaktusy v Mexiku, ale to jsou úplně jiné rostliny. Tyhle senécie rostou jenom na Kilimandžáru. No, toto už máme Kilimandžáro z pohledu z Keni. Z Keni tam napravo je trošku vidět ta nižší Mavenzy. A to jsou nejoblíbenější fotografie, nebo nejčastěji fotografované od jednoho jezera, které je v Keni. A Kilimandžáro uvidíte strašně daleko, aspoň ze vzdálenosti 150 km pořád ho uvidíte, takže velmi fotogenická hora. Co se týče ledovce, tak ten se stále zmenšuje, už dneska není tak velký, jak byl dřív a pojí se k němu jedna legenda, že jeden Masaj, který žil pod Kilimandžárem ve vesnici Mvenzi, právě věděl, že na vrchu je nějaký něco bílého a myslel si, že to je stříbro. A říkal si, vylezu si nahoru, půjdu si nazbírat to stříbro. Těžko říct, jak tam teda vylezl, jenom tak lehce oblečený, protože na vrchu může být i minus 15 stupňů. A vylezl nahoru, nabral stříbro a chtěl ho odnést dolů, jenže dolů ho neodnesl. A tak Kilimandžáro je považovaná za sopku nebo za horu bohů, protože to stříbro patří bohům. Bohové prostě nedovolí, aby se to stříbro doneslo dolů. A vy, když polezete na Kilimandžáro, což vás tu nalákat, sama sebe už jsem nalákala, tak to probíhá tak, že normálně jdete vždycky přes den a pod vrcholem zastavíte v táboře, půjdete se hnedka pořádně vyspat, protože vstáváte před půlnocí a výstup na všechny hory v Africe, obzvlášť tady na ty sopky, jak na Mont Meru, Oldoiny Olengay, na Mont Kenya a tak dále, probíhají tím, že v noci se probudíte kolem půlnoci a tu trasu na ten vrchol lezete naprosto pod mě jenom s baterkama. Kolikrát je to mnohem lepší, protože když potom ráno vidíte, kudyma jste šli, tak vás úplně jímá hrůza, protože třeba na Mont Meru jdete po takové uzonké cestičce, tady je sráz do kráteru, tady je sráz na druhou stranu a tam, když zakopnete, tak prostě letíte buď tam nebo tam. Takže vůbec nic bezpečného, ale když jdete s tou baterkou, tak to naštěstí nevidíte, takže z toho takovou hruzu ani mít nemůžete. A vždycky to končí tím, že na vrchol se dostáváte s východem slunce a to je něco naprosto úžasného. Viděla jsem třeba, toto je zrovna Mavenzy, zase už jdeme zpátky jakoby z vrcholu, Mont Kibo. Viděla jsem na videu výstup na Oldoiny Olengay, což je ta sopka, ta první, kterou jsem vám ukázala s tou hladkou, s tím hladkým kráterem. A oni pořád jdou pod mě a najednou se podívají nahoru a kolem té sopky je taková rudá záře. Já jsem si prvně myslela, že tam je láva.
ale oni vylezli nahoru a ono zrovna vycházelo slunce, takže vždycky se leze krásně z té strany, abyste to slunce měli přímo za tím vrcholem. Tak, a tak toto vypadá na vrcholu. Tam, pokud to zvládnete, tak tam vylezete, můžete se domluvit samozřejmě s nosiči a průvodci, aby vám to prodloužili o jeden den, pokud potřebujete třeba si odpočinout, ale ta noční trasa je asi to nejtěžší. Velmi prudké stoupání, minus 15, minus 20 stupňů, fouká, vy prostě jdete, ani vodu si sebou vzít nemůžete, protože tam vám zmrzne, takže prostě jdete jenom prostě jdete, kdo nezvládá, tak jde domů, tak jde dolů a prostě s ním už se potom nikdo nevrací. Ten jde vždycky sám. Ale jsme ve výšce 5895 metrů na takzvané střeše Afriky, na nejvyšší hoře a je to tam fakt krásný. Dokonce je zajímavý, že lidé, kteří lezli na Kilimanjaro opakovaně, až na posedmé zjistili, že to je sopka, oni vždycky vylezli někam, takový kousek od tady toho vrcholu, nevylezli úplně na ten nejvyšší, ale jakoby nahoře na Kilimanjáru je taková velká plocha. A až o kousek dál, jakoby zase směrem na sever, je teprve samotný kráter toho Kilimanjára. To je důkaz, že to je opravdu teda sopka, ale třeba Mavenzi a Shira kráter nemají už. Ten už je zničený. Ale až po sedmé teprve si uvědomili, že tam ten kráter je a že to asi teda sopka je. Vždycky vylezli nahoru, hezká hora, tak jdeme zase dolů. Takže až na posedmé se zjistila správná totožnost. A toto už je jenom poslední záběr a to se díváme z Kilimanjaro, z vrcholu a díváme se na tu Mont Shira. To je ta nejnižší hora, to jsou jenom ty rozeklané skály přímo před námi a někde tam vzadu daleko by potom bylo Mont Meru. Další nádherná sopka, na kterou se podíváte, když se vrhnete do čtení. A mě samotnou to naprosto lákalo, když jsem četla všechny ty popisy, jak se tam stoupá a tak dále. Protože, jak jsme říkali, v životě jsem v Africe nebyla, nejdál jsem jela do Itálie a na Afriku jsem se nepodívala jinak než prstem po mapě, ale protože jsem si říkala, je to tam nádherný, začala jsem studovat mapy, průvodce, četla jsem knížky o Africe, protože mám ráda Karen Blixenovou, která napsala Vzpomínky na Afriku, podle toho samozřejmě byl potom natočený film. Ta si říká, když už jsem v Nairobi, musím se k ní jít podívat do toho jejího domu a tak dále. Četla jsem příběh lvice Elzy od opavské rodačky paní Joy Adamsové. Samozřejmě Elzu všichni známe filmově. Můžeme rožnout? Asi děkuji. A úplně jsem hrtala, když v závěru, což už třeba ve filmu není, ta mláďata od Elzy byla odvezená do Národního parku Serengeti, protože Elza byla původně z Keni, odvezli právě do Tanzánie, do Serengeti. A kudy si myslíte, že jeli? Hezky kolem Kilimanjára, Mont Meru, vyjeli nahoru na Ngorongoro a pak už to vzali na Serengeti. Úplně stejnou trasu, jako jsem popsala ve své knížce. Akorát jsem tu lvici Elzu četla o chvilku později a už jsem jenom stihla dopsat, že tam ta mláďata byla. Další zajímavá knížka, která mě hodně inspirovala, tak byla Máma Masajů. Neřeknu, že by byla úplně nejlíp napsaná, ale byla velmi zajímavá a ta právě popisuje život Masajů. Masajové žijí v Tanzánii, žijí v Keni. Je to jeden z kmenů, který ještě jakž tak si uchovává svou tradici. Bohužel ale spíš za účelem turismu. Dneska už Masajové nesmí lovit lvy. Kdysi dávno bylo zvykem, že mladý Masaj, aby dokázal jakoby to, že už je dospělý, tak musel odejít na nějakou dobu pryč od té vesnice a musel ulovit lva. Dneska už je lov lvů zakázaný, dneska už by za to šel do vězení a tak on sice odejde od vesnice, ale stoupne si k silnici, stojí tam s tím svým kopím, stojí tam celé dny, akorát vybírá peníze od turistů za to, že ho vyfotí. Takže místo lva potom přinese balík peněz. Takže bohužel tak to už upadla tradice Masajů a když přijedete do masajské vesnice, tak oni vám vyběhnou naproti, vyběhnou vám pánové, samozřejmě v celém to obleční, protože masajská barva je červená, tak si říká, musím křtít v červených šatech a začnou vám tam poskakovat. No, krásně ladíme. Začnou vám tam poskakovat a zpívat a podobně. Pak chvilku můžete poskakovat s nima vy, vezvou vás do vesnice, která se jmenuje Maňáta a
tam vám zase pro ně zaspívají zatančí dámy, rozděláte s nimi oheň, vezmu vás do Boma je vesnice, Maňáta je jejich domeček. A vezmu vás do Maňáty, vy zaplatíte šílený vstupný, zaplatíte za to, že si je vyfotíte, donutí vás kopici nějaký jejich výrobek a zase vás vyženou ven, protože za bránou už zase čeká druhá skupina. Takže bohužel dnešní Masajové už nejsou to, co bývali. A já tady o tomto hodně zrovna v té knížce mluvím, protože jsem krom tady tohoto turistického stylu Masajů četla i hodně o skutečných Masajích. A řekněme, že ve chvíli, kdy odjedou poslední turisté, tak se Masajové stávají těmi Masaji, kterými jsou pořád. A protože mě zaujal velmi ten jejich skutečný život, tak jsem si způsobila, že hlavní hrdinka Jana, která je psaná podle mě, tak jsem si způsobila, že já jsem se šla podívat na ty Masaje, jak vypadají mimo ten turistický ruch. A je to úplně jiná mentalita, jiní lidé a třeba u Masajů ještě do dneška se dodržuje ženská obřízka před každou svatbou a protože i o tomto zvyku se často dočítám v afrických knížkách, tak jsem říkala, že by určitě stálo za toho alespoň zmínit, protože spousta lidí o tom vůbec třeba neví a neumí si představit, před čím právě třeba ti uprchlíci utíkají z té Afriky. Není to jenom hlad, není to jenom válka, ale jsou to bohužel i kolikrát tady tyto zlozvyky nebo ty tradice, před kterými bohužel třeba masajské ženy vůbec nemohou ani utéct, protože vládu tam třeba mají muži a těm je to doslova jedno. Tak, můžeme asi pomalu začít křtít. Jenom se ptám, je někdo, kdo má třeba nějakou otázku nebo ptát se, budeme klidně po křtu, knížku pokřtíme a pak se budeme když tak spolu povídat. Tak, paní utekla. Zmínil takovou věc, že vy si teda dnešní ženy měly vážit nás tady, že jak se s náma máte dobře, že? Oproti tomu teda, co se děje někde úplně jinde, tak to jsem chtěl jen tak odlehčit a aby se paní autorka mohla taky napít. No, já budu pít za chvíli něco jiného. Když jsem křtila uvězněné, tak jsme je křtili čajem, protože hlavní hrdinka Jana tam furt propagovala, že pijí pořád v těch jeskyních ten čaj. A začala jsem přemýšlet, čím budeme křtít tu Mombasu. A ta si říká, no tak v Africe se pěstuje káva, samozřejmě Karen Blixenová, že? Pěstuje se tam čaj. A protože já kafe nepiju, tak by se nám to křtilo trochu hůř, tak jsem říkala, že v tom případě seženu čaj. A protože jednodruhový čaj z Tanzánie a z Kenie je takový hůř sehnatelný a většinou seženete spíš nějakou směsku, tak jsem si říkala, že už strašně dlouho pijí britský snídaňový a zrovna ten je namíchaný z indického čaje ze Srí Lanky a hlavně z Keni. A prostě ten čaj je strašně moc mňam, tak jsem říkala, že to bude úplně nejlepší. Zrovna tímto čajem pokřtíme Mombasu a opravdu určitě vám bude chutnat. Určitě vám bude chutnat. Tak já udělám mluvici a všechny a můžeme se na to pomalu vrhnout. Tak jo, tak. Se toho možná mám se toho ujmout já, nebo něco říct? Můžete. Jo. Můžete. Tak, já vám to přistanu podat. Tak. Takže já bych chtěl popřát paní autorce hodně a hodně kreativity, tvůrčích nápadů, nový a další myšlenky. A to teď myslím nejenom do těch slov a vět, ale chtěl bych upozornit, že i ilustrace tady na té obálce je její tvorba, takže bych chtěl popřát autorce hodně a hodně nových myšlenek, tím správným směrem se ubírajících. A knize, že tady jde hlavně o knihu, bych popřál, aby se dostala do všech knihoven, do všech prodejen, tam ale, aby nespala, aby odsud si ji lidé půjčovali a aby se prostě ta kniha dostala k srdci a k očím čtenářů. A to, jak jsem se dozvěděl, již je v Africe, takže bych jí popřál, aby se dostala do všech světadílů. Tak to je z mé strany. No, takže knížko, ať se ti daří, tobě už se daří, já vím, můžeš
Když tak jenom. Taky přeji hodně moc štěstí do prodeje a do propagace a Danušce přeji hodně štěstí do dalších dílů. Děkuji. Já přeju knižce hodně spokojených čtenářů. Děkuji. A já přeju, ať se hodně půjčuje. Děkuji, dobrý je pryč, no. Polívat je Takže skoro škoda. jenom trošku, jenom kapku každý. Hlavně se napijte, protože ten čaj je mňam. No, však jo. Tak a na zdraví. Na zdraví. Na zdraví nás i knihy, ale především paní autorky, protože bez ní by ty knihy nevznikly. Takže na zdraví. A na zdraví čtenářů, No, protože ty nutně potřebujeme. Asi potřebujeme, aby byli zdraví, ano. A i na zdraví tedy rodičů od Danušky, kteří Danušku tak krásně podporují. No. Já jsem se celou dobu díval na tu tekutinu a říkám, ten šampus má zvláštní barvu. Vy jste nebyli na tom minulým křtu, no. A na zdraví se pije do dna, že jo? Proto je to ten čaj, protože alkohol nepiju. Takže knihu, ať se ti daří. Ta se bude mít. A já jenom takový bonus. Já jsem dostala dárek od svých nakladatelů. Oni vyrobili nádherný hrnek právě s těma mýma knížkama. Já moc děkuju. To je tady úplně, zásluha hlavně. To je úplně překvapení nádherný. To bude na ty čajíčky a na všechno. Takže pokud vy máte nějaký dotaz nebo cokoliv, povídejte klidně. Já mám přání. Ano. Já bych chtěl popřát na zdraví dětí našich rodičů. Jo. To je moc hezky. Děkuji. Je. A já mám potom pro vás, kdybyste chtěli si knížku pořídit, tak to pro vás pár výtisků i mám. Knížka je tady i v knihovně. Dám tam počkráp jeden, ať to je oficiálně. A no to je divný teda. Tak to je dobré. Jenom bych vás chtěl trochu přilákat ještě k té knize a v tom slova smyslu, že nejenom, že se tam povídá a dočtete prostě o nádherné krajině a dobrodružství různým, ale zažijete tam v té knížce opravdu i velikánský napětí, jo? A až nebezpečí. Chvíličkama vám tady takhle na těch rukách se může objevit prostě já vždycky říkám, že po mně přejela smrt nebo něco takového, prostě napětí, jo. Takže ta knížka má úplně všechno. Kdo má rád přírodu, tak si tam vychutná tu přírodu. Kdo má rád trošku napětí, tak se tam dočte něco o tom napětí, takže doporučuji. Já vím, že většinou ti, co už sem přišli, tak vlastně je zbytečné lanařit tyto lidi, ale jestli se vám ta knížka bude líbit, a já věřím, že ano, tak nejlepší, co pro ní uděláte, i pro paní autorku, i pro nás jako nakladatele, když ji někomu doporučíte dál. Protože veškerá propagace není nikdy to pravé ořechové, jako to, když si to lidi říkají mezi sebou a předávají prostě ty informace. Jo, ta knížka od paní Dany Šimkové byla dobrá, tak to je prostě ta nejlepší propagace a věřím, že této knihy se prodá zase o trošičku víc, jak té první, a pokud se podaří napsat a vydat další pokračování, tak určitě se prodá zase víc, protože o té autorce se lidé postupně prostě dozvídají. Napřed si tady padlo slovo regionální autorka, ale je vůbec ještě regionální autorka, když už má knížku v Africe? No, jsi celosvětová. Skoro hezky. Většinou světová, no. Takže, a jinak, pokud jste si zatím nerozmysleli nějaký dotaz, nechci říct dotaz, ale takovou pobídku spíš, jestli byste nechtěla zmínit, pokud jsem to nepřeslechl a neříkala jste, zahledal jsem na internetu, že jste ukazovala vlastně rukopis svůj. Jestli byste nechtěla tady čtenářům budoucím nebo současným něco říct o rukopisu, protože mě to teda velice zaujalo, jestli píšete
na psacím stroji, nebo jestli píšete do počítače, nebo ručně, nebo jak to vlastně Já jsem vám přinesla poklad a ten poklad se jmenuje Tanzanit. To je kámen, který se dá najít pouze v Tanzánii a zrovna pod sopkou Mont Meru. A objevil ho jeden Masaj, když do země nedaleko od něj uhodil blesk a tamnější kamení doslova zmodralo, až sfialovělo. A tím právě vznikl Tanzanit. To je něco podobného jako český granát, akorát teda se dá najít pouze v Tanzánii. Já jsem moc háněla v České republice, tam jakože Tanzanit, to prostě musíte jít někam do nějakých specializovaných prodejen. Pak se teda náhodou podařilo, ale opravdu je to velmi zajímavý, velmi krásný kamínek. Čím modřejší, tím dražší, ho mám trochu fialovej, takže aspoň, že ho má. Ale ne, to je český křišťál. To je zase český křišťál, to už je zase můj Titanic, no. A rukopis, já všechno píšu ručně. Když rukopis, tak tady je 5 sešitů. A tak to vypadá knížka v ruční verzi. A no, doslova popsáno. Dívám se, že tam není nic škrtáno skoro. Není škrtáno. Já už píšu 26 let a už jsem se za 26 let vypracovala tak, že už prakticky píšu první verzi, protože kdo by to furt přepisoval, takže kdybyste srovnávali rukopis, tady se jenom část, no, tak kdybyste srovnávali rukopis a knížku, tak těch změn je tam velmi málo a to jsme maximálně udělali akorát my po domluvě a takže toto je komplet rukopis. Jak dlouho si myslíte, že se taková knížka píše? Tak, to je taková otázka do toho, protože tím se náravně bavím. No, řekněme na dny. Kolik má stran? 250, že ne? Nějakých 250 má u těch Domombasů samotnej, no. Kolik byste řekli? Dnů. 365. To je moc. Tak 260. No, já nevím, jak dlouho jsem psala Uvězněný, asi 3 měsíce, ale nevím, kolik dní. A tam byly předěly, u Mombasy taky byly půlroční prostě úplný zásek, když jsme vylezli na Oldojiny Olenga, já jsem nevěděla najednou, o čem mám psát, že se prostě říká, tam lezu jak lenochod, prostě furt mě padá pode mnou to kamení, říká, jo, o čem mám psát, takže je totální zásek, ale pak jsem se nakopla a prostě to opravdu psala, protože už mě to fakt jako začalo stále víc bavit, čím víc jsem toho zjišťovala a já jsem se rozhodla, že si u každého psaní, jakmile začnu psát, napíšu od kolika hodin do kolika hodin píšu. Tím pádem mám přesný záznam a až jsem to dopsala, tak jsem to sečetla a ono to vyšlo na 97 hodin a 23 minut. Prosím. Čistého času. Jak mluvíš, tak taky rychle píšeš? Já jsem si změřila, že já píšu rychlostí 1000 slov za hodinu, což je jedno slovo za 3 vteřiny. A to prostě sednu, já vždycky píšu v noci, jednak nikdo prostě mě neruší a mně se nejlíp přemýšlí v noci, když chci něco dopsat, tak musím začít o 10:30. Třeba povídka Poslední mince, ta vznikla na jeden zátah, o té jsem přemýšlela už někdy od odpoledne, takže jsem začala hledat, ve kterém státě to bude. V Etiopii mě neseděla, tam nejsou prchlíci, Keňata je moc v klidu, níž to už vůbec nemá cenu. Já jsem potřeba, aby prostě prchali někam do té Itálie a podobně. A pak jsem si říkala, Eritrea, to je úplně nebezpečný. A říká, tak to Somálsko, to vždycky mě přišlo prostě Somálsko, no tak tam jsou tam jako malá jsem vždycky viděla Somálci jako ty úplný vyžlatá a prostě tam je ten hlad. A říkala, ale proč ne? Tak to dám do Somálska. A pak jsem 2,5 hodiny hledala leteckou dopravu do Somálska, to byla taky zážitek, protože jsem chtěla přiletět do jednoho letiště a nakonec jsem po 2,5 hodinách zjistila, že to je vojenské letiště a že tam skutečně nelítají obyčejné letadla. A pak jsem se vrhla do psaní a začala jsem o 11:45, ve 4 hodiny ráno, v noci teda, ve 4 hodiny ráno jsem dostala krizi a prostě jsem měla už pocit, že půjdu spát, jenže ta krize po 4 hodině přešla
A tak jsem psala dál a skončila jsem 9 hodin ráno. Takže poslední mince povídka ta byla za 9 hodin a psala jsem ji skutečně velmi pomalu proti útěku do Mombasy, ale i takhle se dá psát. Jinak toto je třeba sešítek s poznámkama na trasy, na Kilimandžáro, kdy se odehrávají jednotlivé děje, který zvířata žijí v kráteře Ngorongoro a tak dále, jaký jsou tam teploty. Takže toto je velmi málo. To, co jsem chystala, nebo to, co mám rozepsané, tu knihu Za zvuku deště, u které mám teďka zásek, takže to mám dobrý. Jakmile se zaseknu, tak vždycky vím, že se to pak vydá, tak uvidíme, no. Ale co se týče Jižního Sudánu, ten už je dopsaný a teď mě čeká ten Nepál a ten teda to už je teď popsaný sešit jenom poznámkama ohledně Nepálu. To se bude totiž odehrávat v loňském roce. Mombasa se odehrává vlastně předloni. A Nepál se odehrává v loňském roce a to záchranáři právě z toho Švýcarska odjíždí do Nepálu pomáhat po zemětřesení, které tam bylo. A ještě tam zažijí to druhé, co bylo. A jeden z těch záchranářů odjel jako spolupracovník Lékařů bez hranic do Jižního Sudánu. Proto ta knížka se odehrává jakoby ve 3 státech. Bude opět Švýcarsko jako základna a v Jižním Sudánu tam budeme prožívat to, co se tam děje teď, takže občanská válka a jakoby to, co tam vlastně dělají humanitární organizace. Hodně mluvím o Lékařích bez hranic, mluvím o UNICEFu a tak dál. A v Nepálu tam už bude práce prakticky všech, kteří tam odjeli. Takže toto je rozepsaná, teď mám vymyšlený jiný román v hlavě, který možná teď se do něho pustím a hlavně rozepisuju ten Titanic. Tady jsou potom jenom, tak se můžete potom podívat, jak vypadá mapa Kilimandžára, nebo jak vůbec to vypadá na Kilimandžáru na pořádné mapě. Já chodím v Brně vždycky zhánět mapy, něco sežeru na internetu, ale prostě tu mapu musíte vidět, abyste věděli, jestli tam je to, co potřebujete. A v Brně je prodejná map geodézie a tam je taková velmi šikovná paní. A já jsem tam poprvé přiběhla s tím, že potřebuji mapu Kilimandžára. Paní, jak tam tak stála, tak se mě tak jako od hlavy k platě porohlídla, tak jako, že si tam polezu já. Já jsem říkala, no já tam nepolezu, já potřebuji mapu pro své hlavní hrdiny do knížky. No, takže mapu Kilimandžára tu mě prodala. Pak jsem tam přišla o rok později s tím, že potřebuji mapu Jižního Sudánu. Tak to už paní teda opravdu kroutila hlavou, jestli jsem se zbláznila, protože Jižní Sudán je asi, myslím, 5 let nový stát, ten nejnovější stát v Africe a prostě mapa Jižního Sudánu neexistuje. Ona existuje mapa Sudánu, ještě celýho, ale prostě aspoň tam najdete tu hranici. Sama tomu nevěřila, ale skutečně jsme mapu Sudánu našli, i toho Jižního Sudánu, takže se zase hodně dozvěděla. Pak jsem asi o měsíc později přišla kvůli Nepálu, tak to už se mě začala smát a ptala se mě, na co to teda vlastně potřebuju. A když jsem za ní přišla asi před měsícem s tím, že potřebuji mapu Islandu, tak se mě ptala, jestli už zase něco budu psát, tak jsem řekla, že ano. A když jsem potřebovala průvodce, nebo prostě turistického průvodce po Islandu, abych prostě si načetla všechny ty informace, tak mě doslova pomáhala vybírat, který bude nejlepší pro to, abych tu knížku mohla napsat. Takže tímto vzdáleně děkuji paní z geodézie, která se mě vždycky tak hezky stará, ty mapy a knížky mě dává. Jak jsem říkala, že jsem objevila mapu Kilimandžára, tak jsem potom už nápady stršila podle toho, že jsem měla mapy na určité oblasti. A prostě když ta oblast byla, tak jsem se podívala, tady je to zajímavý, takže knížka se odehrává prakticky jenom v oblastech, na kterých mám mapu. Takže ty mapy byly velmi omezený, proto jsme v kráteru Ngorongoro, protože jsem sehnala mapu kráteru Ngorongoro, proto jedeme do Serengeti, protože na to mám taky mapu, ale jdeme se podívat třeba na jich, na který mapu nemám. Takže takto velmi zvláštně vznikají knížky a jo, inspirace se čerpá prakticky všude, takže jeden dotaz. No. Bude nějaký román, nebo aspoň větší, nebo další povídka, která má děj u nás, tady tuzemská? No to je ten kousek, aspoň v tom útěku do Mombasy. To je kousek. Ale mám takový pocit, že ten rozhled tvůj je tak velký, že by ti ta čero asi nedostačovalo, že? No,
No, s Titanicem taky nebudou u nás, no. S Islandem už vůbec ne. No asi ne, no. Já za to nemůžu, ale to by... Mě láká to, že protože už se strašně dlouho ze školy, já se strašně moc ráda něco učím. A protože nemůžu teďka hnedka jako někam jít studovat na nějakou vysokou, když já studovat geologii, tak se zblázním z chemie a z fyziky a podobně. A vím, že prostě by mě to nebavilo. Ale mě bude víc bavit z toho, že já budu ležet v knížkách a studovat ty sopky a tak dále, ty jeskyně, jezera. A na základě toho budu psát knížky. A právě čím větší šílenost si vymyslím, tím víc mě to baví, protože zase se něco rozvím. Tady jsem si nastudovala velmi podrobně Tanzánii, objíždím teďka školy a knihovny a dělám přednášku o Tanzánii. Začala jsem psát Titanic a než bych to všechno dopsala, tak jsem začala dělat přednášky o Titanicu. Už jich bylo 28 a ještě dalších 5 mám zamýšlený. Semka ještě pořád nejsem pozvaná a musím se nějak dostat. Musíte. Jsem bych tak ráda přijela. To fakt, jako ten Titanic fakt stojí za to. A jako ten Titanic, ta nejdelší má 3 hodiny a většinou ji zvládám za 3,5 až 4. Takže podle toho, jestli posluchači prchají nebo ne, a většinou teda neprchají, začíná to tím, prosím vás, udělejte nám jenom tu 2hodinovou. Jsou to důchodci, budou unavení a tak dále. No ti důchodci ti vždycky vydrží nejdýl a to spíš ti mladí vždycky spěchají na ten vlak a důchodci sedí a poslouchají. Takže případně do budoucna vás zvu potom na přednášku o Titanicu, protože tu mám nejradši. A vemte si sebou spacáky, že jo? No, vemte si záchranné vesty a podobně, no. A spacáky taky. Začneme brzo, já se taky chci dostat domů někdy. No, ale jo, takže jako těch akcí je hodně, ale po České republice, no, maximum něco historického spíš v přednášce. Trošku paní autorce pomůžu, protože ona v obou těch knihách, ať je to jak chce, tak jí co si do té České republiky táhne zpátky a všude je nějaká zmínka. V jedné té knížce je dokonce Balcarka, jestli se nepletu, že prostě Krápníkové jeskyně a tak takže jako my tam jako kousek jsme, ale pár stránek se tam najde. Já vím, no. No, je to většinou o Češích, takže vždycky nějaký Čech někam odjede, takže aspoň trochu toho Česka si sebou odvážím, ale třeba potom nějaká ta 6., 7., 8. knížka, až bude, tak třeba no, tak něco to už se vrátíme zase do České republiky, ano. Tak. Děkuju taky. Takže dovolte mi, abych jménem svým a jménem nás všech poděkovala paní Daně Šinkové za velice příjemné povídání a doufám, že se sejdeme třeba, teďka to bylo každý rok, tak třeba ten příští rok. No třeba, já se pokusím, no. Titanic, nebo tu další knížku. Určitě se rádi uvidíme s vámi. Takže děkuji moc. Tak já ještě jednou gratuluju. Děkuji vám. Taky gratuluju, děláš mě jenom radost. Ať se ti daří. Děkuji. Toto je moje skutečná kmotřenka teda. Já těch kmotrů mám dneska hodně. To jsou tak nejhodnější. Tady máš srdíčko. Wow. No to je nádherný. Děkuji ti, pusínku moje. Nejhodnější. Děkuji. Děkuji vám všem. Pokud byste se chtěli na knížku podívat, tak mám je i vzadu a můžu vám je případně i dát. Můžete si je koupit k Vánocům a tak dále. A občerstvení, pojďte si na něco na mrsání. Pojďte za mnou. Děkuji.